Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Pilony. Máme pátek 7.8.2020, krátce po 17. hodině. A dneska se vám hlásíme v plném obsazení. Vedle mě sedí Monika, Martin samozřejmě a Monika naživo. Hezké dopoledne, vážení přátelé. Takže Moniko, prosím. Všechny vás moc zdravím a jsem ráda, že jsem tady. Ano, určitě slyšíte i můj radostný hlas, protože je to super, že Monika mohla jak za starých časů přijet k nám. No, když řeknu do České republiky, kousek od Prahy jsme na Kladně, tady do Kladna, a může tady dnes s námi strávit dvouhodinovku, která bude v druhé polovině určena i pro vás, protože druhá polovina dnešního pořadu je interaktivní, takže si připravte otázky a Monika vám velice ráda bude odpovídat a určitě si můžete zeptat na všechno, co vás zajímá. Moniko, já jsem skutečně velice ráda, že tady sedíš vedle mě, děvče, milé, máme tě rádi a je to super. I když samozřejmě doba nenazrála do takové fáze, že bychom tady všichni jásali, situace rozhodně není jednoduchá i ve vztahu, co se týká Matteo Salviniho, který je vystaven v žalobě. Moniko, prosím. Ano, je to velice aktuální téma, opravdu. Vlastně já bych možná zopakovala trošku v kostce ještě jenom na úvod, že Matteo Salvini byl prakticky vydán senátem do soudního procesu. Jedná se o loď Open Arms. Stalo se to prakticky minulý rok v létě, kdy nenechal vystoupit nelegální migranty několik dní z této lodě, kterou koaliční partneři tenkrát z té vlády s pěti hvězdičkama nechali přistát na pobřeží Itálie i přes jeho výzvy, že a nesouhlas. Tam se proti němu vlastně spikly už těch pět hvězd spolu teda s premiérem Contem. No, musíme říct, že co se týče této žaloby, tak Matteovi hrozí až 15 let vězení. A ta hranice je takto vysoká právě proto, že ta žaloba uvádí, že vlastně nastal únos nezletilých. Takže ti, kteří vlastně byli na té lodi, migranti, nelegální migranti, kteří o sobě tvrdili, že jsou nezletilí, tak potom samozřejmě časem se ukázalo, že velká část z nich vůbec ani nezletilí jako nebyli. Takže to je tak vyloženě úplně jednoduše vysvětlený to, co se v Itálii právě děje. Jedná se o politický proces. Jedná se o něco, co si člověk nemůže ani dost dobře představit, že je to možné v této době, protože on jako ministr vnitra, Matteo Salvini, když byl ministrem vnitra, tuto akci, jak se k tomu postavil, když chránil hranice státu, to nebyla jenom jeho, jak bych to řekla, dobrá práce a vlastenecké myšlení. On byl ministr vnitra a byla to i jeho povinnost. On konal dle ústavy a konal a dělal vše pro to, aby zabránil invazi nelegálních migrantů a aby se postaral tím pádem i o bezpečnost země. Takže toto se děje v této době.
A je to absolutně neskutečné, vůbec nemyslitelné, že něco takového může vůbec projít soudem, anebo že se něčím takovým vůbec někdo někde zabývá, protože je to absolutní ostuda Itálie, celosvětová Itálie, celosvětová ostuda Itálie, jakým způsobem vlastně se tato vláda ukazuje světu, kde nenacházíme se vůbec jakoby v té demokracii, o které se tvrdí, že Evropa vlastně je a že jsme státy, které mají možnosti, svobodu slova, kterou taky prakticky už dneska nemáme. Všechno se to hrotí do obrovské diktatury, která potom končí samozřejmě, nebo úplně nekončí, ale hlavně teda se promítá vlastně v Evropské unii nebo to vidíme díky jednání vlastně Evropské komisi. No jak končí diktatury? Revolucí. A je otázka, jak skončí demokracie. Ona teda už žádná není v Evropské unii, protože co si budeme povídat, to jako, že je to demokratický svazek, tak to rozhodně není. Podívejme se na komisi, Evropskou komisi, která není volená řádně, demokraticky. Tam jsou elitáři z elitářů zvolení, tak jak jsou tam různé vlastně přátelské vazby, nebo možná i ekonomické vazby, které hrají v těch vztazích daleko větší roli, než my vůbec si dokážeme představit. A co se týká Salviniho, je to skutečně paradox, že lidé, zločinci, těm je odpouštěn trest, nebo je tak přímo fatálně směšný, že to srovnání s člověkem, který brání právní stát, brání své občany, tak je vystaven takovéto situaci. Poslanec, kterého vydají jeho kolegové, protože se ho obávají. Senátor. Vydal ho senát. Ano, přesně si to řekla, to jsou obavy, protože ona sama, tato nikým nevolená vláda, bohužel nějakým určitým způsobem teda nějak právně má možnost fungovat, jelikož to posvětil samozřejmě prezident, ale ta koaliční strana vlastně nová, kterou si na sebe přilepili hvězdičky, ta nikým nebyla volená a nebyla žádaná a byla právě ta, kterou lidé chtěli, aby už přestala vládnout po těch dlouhých rocích, které vlastně tam tomu předcházely. Takže senátor Matteo Salvini byl vydán do politického procesu, který se bude konat v Palermu. Je tam problém ten, že právě v tom Palermu vládne taková dost, jak bych řekla, velká síla sluníčkářů. Taková socialistická síla. Přesně je. Tak, ale vyloženě je toho teda samozřejmě i je tam ten Leo Luca Orlando jako vlastně starosta, takže ten jde příkladem, že on ten nevynechá žádnou muslimskou slavnost a vítání a slibování prostě přístavů, když se nechtěli dávat přístavy, on chtěl dávat přístav a tak dále. Takže tam opravdu i ta magistratura, nejsme si jistí, do jaký míry vlastně by to tam mohlo být, když už i prokurátoři, kteří vlastně v té oblasti u toho Palerma, ale to máme i Agrigento, že jo, kde teďkon v Porto Empedocle vlastně kotví, že ta loď s karanténou za obrovský miliony, který daňoví poplatníci italský teda platí. Takže tenhle ten proces opravdu není absolutně
bezvýznamný, kdežto v říjnu by měl být ještě jiný proces, stále teda, co se týká lodě, ale je to loď Gregoretti a tam vlastně ten proces bude v Katánii a v té Katánii tam je soudce, velice rozumný soudce, Carmelo Zuccaro, který sám řekl, že nemá absolutně význam tento soud vůbec jakoby začínat, jelikož podle něj není naplněná podstata toho trestného činu, za který vlastně byl Matteo Salvini jakoby zažalován. A on vůbec, tento soudce, nechtěl pokračovat v jednání, chtěl toto jednání dát do archivace, to znamená, že by to prostě to už je. Neexistovalo, že, jo, že by se to jakoby zavřely ty složky za, a byl by konec, kdežto potom se tam nějaké ty síly a prokurátoři a sluníčkáři a promigrantští a další aktivisti nějakým způsobem ozvali a ten soudní proces prostě musí teda proběhnout. Ale tam v tomto soudním procesu bych řekla, že tam teda ty obavy opravdu nejsou, protože ten soudce je opravdu velice spravedlivý, má opravdu za sebou celou řadu zkušeností, let, kdy mu nebylo nikdy nic vyčítáno a má hlavně teda ten zdravý rozum v hlavě. A nemůže u Matteo Salvini a jeho právníci vznést námitku kvůli podjatosti právě toho soudu v Palermu? To se všechno děje, říká se to i v televizi, samozřejmě se to zabalí do takových správných slov, aby nemohl být potom nařčen, že nařkl někoho zase, že jo, ale samozřejmě dává se to najevo a proto je tady taky okolo toho takový mediální humbuk, který musí dát vědět lidem, že opravdu tady se nejedná o trestní čin nějakého procesu, opravdu tady se jedná vyloženě o politický proces, jako někde tamhle z 50. let a je to absolutně neskutečné. Mm-hmm. Je to pravda, protože je to teda zajímavé, že právě se to bude v tom Palermu projednávat, je to vzhledem k tomu, že tam byla nejblíž teda, nebo byl nejblíž ten přístav, kde přistála loď. Záleží přesně, jaký prokurátor vlastně to měl na starosti, takže je to vždycky dle oblasti. Uh-huh. Kde teda došlo k té události? No, kdo hlavně to teda jakoby podal, jo. Uh-huh. No, ale Moniko, tam byly třeba takové věci, ale to bylo u jiné lodi, myslím, s tou pirátkou. Jasně, to byla. Kdy ona najížděla. Ano, Sea-Watch 3. Kdy vlastně ta loď najížděla na finanční policii. Je tam, jak to vypadá, tam bude nějaké trestní oznámení se projednávat ve stejným způsobem, že vlastně tam docházelo k útoku na veřejné činitele? Musíš si uvědomit, že pro všechny to není stejný. Ano. Jestliže ty budeš na té straně těch nelegálních migrantů, tak budeš mít vždycky pravdu a nic se konat nebude. Tohle to je výsledek dnešní italské justice, když to tak vezmu. Každopádně tam dokonce jedna spisovatelka, jedna moje známá, velice tvrdá žena, která teda jde tvrdě za pravdou a nebojí se teda říct něco anebo napsat, tak ta dokonce teda vydala žalobu právě potom na tu prokurátorku z toho Agrigenta, protože je tu raketeovou propustila bez toho, aby teda tam čekala na nějaké to soudní řízení. Takže samozřejmě protesty teda byly proti tomuto neskutečnému rozhodnutí. Jsme si jisti, že tam zase byla ta podujatost a bohužel
tam se to nějakým způsobem řešilo a neřešilo a nakonec stejně ta raketová v té Itálii jako z toho nic mít nějak nebude, zaplatila nějaká pokuta a jako za dopravní přestupek a tím to vlastně hasne. Nakonec, co si budeme povídat, stejně z toho vyšla jakoby nějaký vítěz, protože zrovna nedávno za příspěvky vlastně daňových poplatníků státní televizi nebo státem dotované televizi udělali vlastně film přímo jako o těchto neziskovkových lodích a neziskovkářích, kdy prostě ta raketová tam vypadá, jako, nebo se tam o ní mluví jako o nějaký divné královně, takže jako opravdu neskutečné. No, tak co si budeme povídat, za neziskovkami jsou peníze, velké peníze a hlavně ty neziskovky dotují stále stejní sponzoři z Open Society Fundu a podobných různých útvarů, dokonce i třeba některých vlád ze států z Francie, z Norska a podobně. A tyto peníze jsou určeny právě k likvidaci Evropy nebo prosazování nového světového řádu, abychom to řekli tedy přesněji, to znamená zotročení obyvatel Evropy, likvidaci bílé civilizace. Co volby? Volby budou? Jak to vypadá s volbami v Itálii? Zatím pořád budou. Nepřišla ke mně žádná zpráva, že by neměly teda se konat ty krajské volby. My je máme teda na 20. a 21. 9. Ano, září. Takže jako zatím budou, ale ta vláda si udělala pojistku. Protože my jsme měli vlastně od konce ledna do konce července vyhlášený nouzový stav a ten nouzový stav premiér Conte velice, dá se říct, no, způsobem, kdy teda na tom velice trval. Mě když vypadne v italštině slovo, tak musím překopat celou větu. Takže Conte na to trval velice na tom, aby ten nouzový stav byl prodloužen a nakonec nejdřív chtěl až úplně do konce roku, tak to se nelíbilo potom ani jako nějakým těm dalším jeho jakoby koaličním nějakým partnerům vlastně té strany, která je ve vládě. A tak to dopadlo, že nám ho prodloužili do 15. října. Takhle si tím zajistil vlastně nástroje v ruce, když by náhodou lidi se chtěli nějakým způsobem srocovat a demonstrovat a manifestovat, což by se pravděpodobně stalo. Předvolební kampaně. Přesně tak, protože opravdu teda ta nespokojenost v té Itálii, tam to vyloženě bubla, tam jako to vypadá opravdu dost jakoby výbušně, nebo před výbuchem bych mohla říct. A samozřejmě tato vláda se bojí, teda, že by mohlo nastat k nějakým vážnějším nepokojům a tak se snažila samozřejmě tímto způsobem si teda zajistit nějakou další moc, než aby teda se muselo něco nějakým způsobem žádat a hlasovat, takže tímto způsobem, když má ten nouzový stav vyhlášený, tak to může dělat vlastně rovnou, může dle teda možností, který ten nouzový stav dává, může hned zakročit. A nejenom to, oni si vymysleli i některé věci, třeba co se týče školství, chtějí tam udělat nějaký, já nevím, kolik milionů a to může stát udělat jako pro žáky školy, chtějí udělat takový vyloženě jakoby stoleček se židličkou dohromady na kolečkách a okolo prostě ze tří stran plexiglas, jo, takže by tam měly být jako někde ve zkumavkách ty děti zvlášť. A samozřejmě to jsou strašný peníze, obrovský peníze a přitom ještě italští občané všichni nedostávají
nedostali ani finanční pomoc, anebo ani podnikatelé na rozjetí práce nedostali taky všichni od banky půjčku, která byla slibovaná. Takže peníze v Itálii, jak vidno, jsou, ale jsou na věci, které absolutně nepotřebné. To znamená i teda třeba na ty lodě karanténa, že jo, tam jsou prostě, já nevím, to by mělo stát nějakých asi 5 milionů měsíčně, že jo. Říkala jsi, že je to rozpočítané asi na 4 tisíce. 4 tisíce 800. No tak 5. Nemůžeme se divit, když teďka byla schválena ta evropská půjčka, tak budeme ručit na takové krásné věci. A bohužel, no ale to bude, Martine, trvat ještě tak rok a půl, to je byrokratický moloch. No, oni taky nemusí vůbec ty Itálii dát, že jo? Ono záleží, jestli tam třeba zrovna v tu chvíli už nebude nějaká možná síla z naší strany, ano. A jelikož my bychom určitě nedovolili teda, aby jsme kvůli té půjčce zrušili teda tuto, co jsme udělali, důchodovou reformu, protože to vypadá jako, že je to i vyloženě pod podmínkou, aby nám vůbec tu půjčku tam dali někde za ten rok a půl. Do té doby stejně už jako spousta lidí zkrachuje, vůbec je to bezpředmětný toto, akorát jsou to okovy, jak já tomu říkám, ze strany teda Evropské komise, Unie a tak dále. Takže oni chtějí, aby jsme zrušili tuto výhodnou, co za Salviniho vlády byla udělána ze strany Legy důchodová reforma, kdy teda lidi můžou jít do důchodu v 62 letech, pokud mají teda odpracováno 38 let. A to nám teda nepovolili ani jako kvótu 41, museli jsme tam na teda kvótu 100, takže nevím, to není žádná půjčka, to je jenom vydírání, vyloženě vydírání. To je oprátka na krku Itálie, přesně tak. A nám taky, že jo? Ano. To hrozí vlastně všem zemím, kromě Německa a pár vyvolených, ale tak jako těm zemím, které nejsou právě těmi tahouny, jako je Německo, tak těm skutečně tady to hrozí, zvláště když je tam větší zadlužení, a to u Itálie bohužel je. Proto já jsem se ptala na ty volby, jestli náhodou tam nedojde k nějakému omezení, ale je tam také nutno brát zřejmě jeden aspekt, a sice ono se tak mluvilo o té druhé vlně COVID-19, která by měla přijít s podzimem, což by mohlo být klidně září. Vem si to, Moniko, že třeba tam budou obrovské nárůsty. Já už tomu samozřejmě nevěřím. Jako lidé se snaží vždycky být zodpovědní vůči sobě, vůči druhým, ano, a tak dále, ale tady to je taková obrovská manipulace, že já považuji, už jsem to říkala, vlastně celou tady tu pandemii v uvozovkách, že to je 2. září, 11. září 2001. No, my jsme tvrdili dokonce i Matteo Salvini, když to tak, když teda bych měla uvést příklad, tak i Matteo Salvini v jednom z nedávných videí ze Senátu tuto vládu prakticky, dá se říct, označil, nebo jak bych to řekla lépe, ve své řeči prohlásil, že tato nezvladatelná nebo nezvládnutá situace, co se týče teda té nelegální migrace, jak teda do Itálie přibývají každým dnem hordy nelegálních migrantů nakažených, teda z velké části dokonce. Ano, to jsme ještě dneska nezmiňovali. To budeme zmiňovat. Tak prakticky řekl, že to už nemůže být jakoby nešikovnost, nebo jo, že to musí být snad dokonce něco jakoby napomáhání, a dokonce řekl, že to vypadá, jako kdyby to bylo účelově udělané tak, aby mohl právě prodloužit ten nouzový stav a říct, že teda tady jsou ty čísla, aby prostě nějakým způsobem se, protože ta vláda se bojí, vyhnuli volbám. Ano,
Takže jako vyloženě řekl to tam samozřejmě slovy, velice teda jasnými slovy, a myslím si, že spousta italských občanů si to myslí také, protože to není možný, dítě vlastně dokavať se nepovolila, neprotrhla, když to řeknu, tato hráz s tou nelegální migrací, s těmi příjezdy, tak i to číslo, vlastně ten koeficient, co se týče teda toho, ty nákazy covidu, bylo velice dobré, prakticky mizelo to a byly to vyloženě případy teda z dovozu už. Bylo to teda z dovozu po tom, co se otevřely hranice, takže speciálně teda ze Srbska, z Bosny a z Černé Hory a z Makedonie, tam se to teda nějakým způsobem rozjelo a ty lidi, kteří přijížděli odtamtud, tak ty tu nákazu teda měli. Ale a potom samozřejmě ty migranti, o kterých jsme mluvili v minulých relacích, který absolutně žádnou karanténu nerespektovali a velice snadno se teda tím pádem mohli nakazit. A dokonce i teda v těch místech, o kterých jsme mluvili, kde třeba byl jeden nebo dva, pak jich bylo 133, tak teď už jich je vlastně ještě, teď už jich je o hodně víc, takže to se jedná teda o ty vojenské základny, kde jsou teda ubytováni migranti, kde teda jako někdo vydělává na těch migrantech ve velkým, a který teda jsou dneska obšancovaný vojskem, aby neutíkali, protože oni utíkali. Teď zrovna jsem se dozvěděla, zase nějaký Tunisan utekl z nemocnice, kousek od nás, snad z Rovíga, mám takovej dojem. Byl nakažený, byl tam na infekčním, najednou zjistili, že tam není, takže jako vidíte, že jako s těmito lidmi absolutně žádná zodpovědnost, žádná. Není to jednoduchý. Mm-hmm. No tak jsou to lidi, kteří nemají, jestli se to tak dá vůbec říct, že jsou to lidi, prostě jsou to domorodci, kteří nemají žádný vztah a hlavně k Itálii. Na ostatní lidi se dívají jako na otroky, kteří je budou živit nebo jsou povinní je živit, a de facto ta jejich morálka, zvláště pak pokud jsou to muslimové, tak je daná islámem, a to znamená opět káfiři, a hlavně jsou to de facto okupanti, kteří si budou nárokovat Itálii. A co je teda strašného, je, že představitelé systému, to znamená vláda Itálie, páchá doslova vraždu na svém obyvatelstvu, protože ono, musíme myslet vždycky dopředu, kam to všechno půjde. Asi sotva se dá přestěhovat celá Afrika do Evropy, zvláště pak do Itálie. A pakliže nebude učiněná přítrž tomu šílenému přílivu, tak to bude gradovat. A to, jak to graduje, tady ty situace, to už jsem říkala úplně na začátku. Nic pěkného to není. Právě jsem si našla informaci, kterou jsem chtěla říct před chvilkou, ale nebyla jsem si jistá číslem, jak jsem mluvila o těch kasárnách. Ano. Tak to byl přímo příklad, o kterých my jsme mluvili dvakrát. Jedná se o těch kasárnách u Trevíza. Ano. A tam vlastně to začalo stávkou jednoho migranta, který teda byl testovaný pozitivně, a začaly tam nepokoje. Minulý týden jsme mluvili, že vlastně nakonec jich bylo 133, ano. Takže bych řekla, ještě bych chtěla opravit tento údaj, a dneska prakticky ze 309 migrantů v této struktuře, v tomto areálu, jich je pozitivních 244. Mm-hmm. No tak tady vidíme, jakým způsobem se to šíří, a v té komunitě, kde oni nedodržují distanc a podobně, tak
A také nikdo je nepřinutí k tomu, aby dodržovali nějaké ty parametry vzhledem k infekčnosti COVID-19. Co k tomu ještě dodat? Pokud vím, tak divadla krachují, protože tam třeba v těch kulturních zařízeních se musí dodržovat odstupy a tím pádem se prodává velmi málo lístků, takže to neuživí ty aktéry. A zde je, anebo na plážích, že tam také musí být udržovány odstupy. Nicméně v těchto zařízeních, no tak to asi těžko jde. Samozřejmě, že to jde těžko. Ta zodpovědnost osobní tam není. To je pravda. No, dále jsem se dozvěděla teda zprávy další, ty projekty, které vlastně opravdu dneska ta vláda koná, tak opravdu se to všechno točí okolo vlastně těchto nelegálních migrantů, kteří přijíždějí v tom velkém počtu a neví se kam s nima, protože všichni musí mít karanténu, ze které potom utíkají, to už je další věc. Tak teď jsem se dozvěděla, že bude postaveno dle projektu obrovské stanové město, kam teda budou dáváni, protože loď zřejmě teda na tu karanténu chtěli dvě a našli jenom jednu, i když teda s hodně velkou kapacitou lůžek, asi 700, jo. Luxusní, no, co se budeme povídat, tak ty miliony a ty obrovský peníze dneska v této krizi, kdy by byla potřeba podpořit vlastně vůbec aktivita jakákoliv, co se týče práce Italů, podpořit pomoc rodinám a lidem, kteří tu práci ztratí, protože do konce srpna se nesmí, je teda udělaný dekret, že se nesmí teda propouštět, no a takže v září zřejmě teda se dozvíme. Bude obrovský boom. Bude obrovský boom a bude hodně dalších lidí bez práce. Práce v Itálii se velice těžko nachází. Jako představit si tu situaci, že nemáte možnost si sehnat ani jakoby brigádu, studenti nemají možnost třeba chodit s letáčkama, protože to má pod palcem neziskovka, která nebo taková kooperativa, která vlastně to svěřila tuto činnost komunitě, teda šiků s turbanama, takže to už je prostě sektor, se kterým nemůžeme počítat. Mm-hmm. A do supermarketu na pokladnu se tlačí tisíce lidí. Většinou berou i vysokoškoláky, kteří nemají šanci. Jsou rádi, takže když mohou dělat v Lidlu normálního prodavače, zaměstnance, ano. Byť mají diplom. A tím pádem strašná. Samozřejmě i ta Itálie, a na to jsme právě s Ligou poukazovali, ztrácí kvalitní lidi, který by se určitě uplatnili, ale nakonec teda potom máme zprávy, jak se uplatnili teda v zahraničí, že jo? Protože jiná možnost vlastně nebyla. No a právě na to se poutá, i když samozřejmě si na to každý hned jakoby nevzpomene v souvislosti právě ta důchodová reforma, kterou jsme udělali a kterou právě ta Evropská komise po nás bude chtít, aby jsme zrušili jako podmínku toho, aby nám někdy za ten rok a půl prostě dali, půjčili nějaký tyhle ty peníze za určitých podmínek. Jo. Takže vydírání. Jde o to, že tím, že jsme umožnili, aby ty lidi, kteří teda celý život pracovali, si mohli jít do zaslouženého odpočinku, aby se tam právě dostali na ty pracovní místa, že jo, mladí, kteří dneska nemají šanci. To je nejvyšší nezaměstnanost je ano, právě v populaci. Mladická je absolutně neskutečná. Tam jsou, to jsou opravdu čísla, které jsou až neuvěřitelné. Takže
Není tady vůbec strategie ze strany této italské vlády nějakým způsobem obnovit a funkčnost, základní funkčnost vůbec státu jako takového. Stát jako takový selhává v podstatě. I hranice už de facto neexistují, protože si je nemohou Italové bránit. Takže jako k čemu je ta vláda? Já si říkám, že to je taková drzost a bezostyšnost. Nebojí se náhodou takhle hněvu? Vždyť ten hněv potom na ně spadne. Takováhle situace nebude do nekonečna. Oni se snaží tam být co nejdéle, ale to je 5 let a potom? Co bude potom? Potom si povíme, kolik vlastně Italů vůbec v té Itálii zůstalo. Teď jsem to řekla trošku takhle s nadsázkou, ale no, bohužel to vidíme to, jak to, k čemu to spěje. Nebude to vůbec, není to už teď vůbec jednoduchá situace, protože vlastně tato vláda zničila všechny sektory. Tam se nemůžeme bavit jenom o jednom sektoru, který nefunguje. Tam je záměrem prostě jenom opravdu, jak si to dobře řekla ty, se udržet tam co nejdýl, nejvíc, co nejdýl brát ty peníze, které berou, aby z osobních důvodů poplatili všechny ty svoje, jak bych to řekla, no. Požadavky, no, potřeby. Potřeby, no, chtěla jsem říct potřeby. Aby se vyplatili z dluhu, anebo to prožrali a udělali si, koupili si někde něco a užili si to. No, takže opravdu tohleto je velice vážná situace. No, co bych k tomu ještě mohla dodat? I co se týče Matea Salviniho, každopádně on neúnavně objíždí města, vesnice, stále vidíte obrovskou podporu. I když statistiky, které se vydávají a mainstream vydává, publikuje takové neskutečné nesmysly, ano. Statistiky, které prostě by si nevycucelo ani 6letý dítě z prstu, když se teda dívá na televizi a vidí tam toho pána, jak ho všichni vítají, tak by nikdy neřeklo, že má nějaký prostě malý preference, že jo. Takže ty preference samozřejmě jsou absolutní, nejvyšší ze všech teda stran a hnutí, který teda v Itálii jsou. A abych to teda ještě nějakým podložila jiným teda naprosto jasným, dokazatelným teda a číslem a důvěryhodným, tak v roce 2019, já si to tady dám to přesné číslo před sebe, já jsem si to tady uložila, jsme měli... Tam jsme spočítali vlastně ty členské karty, jo, který vlastně kolik podporovatelů vlastně má ta liga a členů vlastně, že jo. Takže v roce 2019 za celý rok, jo, prosím vás pěkně, to je 76 755 zapsaných lidí u ligy. Tady to číslo, podívám se na datum, publikoval, to jsme se dozvěděli od Matea Salviniho přímo a to bylo, tuším minulý týden, 3. bylo to 3. srpna a do toho 3. srpna už máme, to je, již 100 000 zapsaných, z toho 20 000 zapsaných lidí, teda přes elektronickou možnost, takže máme 100 000 a nejsme ještě na konci roku, kdežto minulý rok bylo 76 755 a to jsme byli na konci roku. Takže i přes covid a všechny tyhle ty nemožnosti se teda stýkat a tak dále,
i přesto vůbec máme, opravdu rosteme ještě dál, takže máme opravdu teda už 100 000 zapsaných členů a supportérů. To je naprosto jasný signál, že všechny ty lži o tom, jak Liga prostě jde dolů a tak dále, který údaje, který vydává ten mainstream a který se můžeme podívat a najít na sociálních sítích a různý ty statistické úřady, to jsou všechno nesmysly. Protože jestliže se někdo zapíše tady, tak je zaregistrován se všemi údaji, píše se tam i číslo občanského průkazu, rodné číslo, samozřejmě tu kartičku si i zaplatí, že? A takže je tam vedena i evidence vlastně na pokladně, jsou tam jsou to věci, které jsou evidované a jasné, je to matematika, takže o tom se nebude vůbec diskutovat. Tak, tak, Moniko. Já bych ještě se vrátila k té důchodové reformě Čento, kterou si vzpomínala. Kvota 100, ano. Kvota 100. A ona vlastně byla vyvzdorovaná, protože mluvíš o tom, že Itálii nebude poskytnutá půjčka. No samozřejmě, protože Evropská komise a hlavně Mezinárodní měnový fond mají své požadavky a ty vlastně tohleto, ten vzdor toho Salviniho a vůbec ta cesta, co se týká důchodu, byla vlastně proti tomu, co Mezinárodní měnový fond chce a chtěl, protože tam se jedná o to, že co nejvíce mají být právě sociální záležitosti okleštěny, co nejméně peněz by tam mělo jít a samozřejmě i kultura, zdravotnictví a tak dále, tak vlastně to jsou ty kudly na krku každého státu, kdy podmiňují půjčku, peníze pro ten dotyčný stát tím, že bude omezovat sociální výdaje a jak jsem ji zmiňovala, je to drastické pro lidi, ale vem si, že na druhé straně, když ti lidé budou v tom zaměstnání, nebo bude čím dál vlastně víc nezaměstnaných, protože ty mladší populace prostě budou bez práce, ty starší se tam budou muset být, aby vůbec se dočkali toho, takže je tady vlastně bludný kruh, z kterého se nelze nějak rozumně dostat. Přijde mi to, že v Evropském a Mezinárodním měnovém fondu, že sedí naprosto nerealističtí a nekompetentní politici, kteří jednají jenom tak, jak jim nějaká čísla vyjdou a přitom oni sami vlastně nikdy nepracovali, nikdy nepodnikali, vůbec nevědí, jaká bije, jenom si tam žvaní své nesmysly a myslí si, že těmito opatřeními, že něčeho dosáhnou. Ano, dosáhnou ještě většího zmaru. Přesně tak, velice dobře si to řekla, velice dobře si to vysvětlila, já k tomuhle prostě nemám vůbec co dodat, protože to bylo naprosto jasné. Můžu tady říct takhle, jak mi přichází různě zprávy, já bych ještě se vrátila trošku k těm problémům právě dnešních dní a měsíců. Ty lidi, kteří vlastně bydlí na té Lampeduze. Ano. Protože opravdu já tam mám několik kontaktů a ptala jsem se opravdu, jak to tam zvládají a je to opravdu už na hraně. Mnozí opravdu to nedokáží už zvládat. Jsou tam jakoby vězni ve svých domovech, protože vlastně ten ostrov je plný těchto nelegálních migrantů, kteří se tam pohybují. Samozřejmě teď jako čísla, že jo, rostou, je tam několik stovek už přivezených vlastně nakažených a
teď to jejich chování vůbec, jako ty lidi se na té Lampeduze bojí. Tady je další aspekt toho, té nebezpečnosti, kam se vyhrocuje tato situace také z toho důvodu, že u těch lodiček, které přijíždí samostatně, vždy musí být samozřejmě policie. Ta policie je doprovodí někam do toho záchytného střediska, kde teda se testují, že jo? A jakmile na tom plavidle byl někdo nakažený, tak ty příslušníci složek, bezpečnostních složek musí být okamžitě posláni do karantény, takže se takhle snižuje i kapacita bezpečnostních složek, jakoby množstevní teda, kdy teda nejsou k dispozici třeba okamžitě lidi, kteří by potřebovali tam být, když je někdo volá. Nestíhá se to, nezvládá se to. To, že byli přiřazeni i vojáci, to nemění na situaci nic, protože ty už chodí, že jo, na ty kontroly ve velkých městech, nejenom teda na Lampeduze, několik let, to, kdo byl na dovolený, tak si jistě všiml třeba v Římě u Fontány di Trevi, že tam jsou obrněný transportery, že tam jsou vojáci s Kalašnikovem, že to tak řeknu, se samopalem teda. A to znamená, jako i u nádraží, já třeba u Padovy, na nádraží Padova, který je mi nejblíž, z těch větších měst, tak tam už máme opravdu leta postavený vojsko, takže ta situace je už dlouhodobě nahnutá a dneska se prostě nezvládá. Ta Lampedusa kolabuje. Paní, která už jmenuje se Rózy, dokonce ten její příběh i Matteo Salvini publikoval před čtvrt hodinou na své facebookové stránce. Rózy už po 4 leta se snaží podávat žaloby právě co se týče teda chování těch nelegálních migrantů, protože to by byla tak ta doba, kdy se to opravdu vyhrotilo úplně nejvíc, ty 4 roky. A ona má hektar půdy a ten její hektar půdy, ona ho nemůže využít tak, jak by chtěla, protože z toho hektara půdy se stala skládka. Co se týče nějakých příkladů, takže tam právě vypověděla, že teda během těch let tam vždycky najde nějaký ty deky a různý rozbitý láhve, je tam z toho záchod pod širým nebem a tak dále. Nicméně příklad jako takovej právě uvedla, že se musela postavit skupině opilých migrantů, skupině, která čítala 10 10 kusů. Musela se smířit s tím, že jí kradou slepice. Mm-hmm. Měla kůzlátka, kozy a měla taky 4 pejsky. A ty 4 psy, ty migranti jí snědli. Mm-hmm. Nikdy nedostala žádnou odpověď, nikdy se nic nevyřešilo, nic se nevyjasnilo, žádná justice, nic. Je to horor a není tam prostě vůbec vidět, že by něco se mohlo zlepšit v tuto chvíli. No tak samozřejmě. Dřív byla Evropa křesťanská a zvláště Itálie. To znamená, že milují svého bližního, lidé si pomáhali, byli takhle nastavení, takže říkali pravdu, byli cituplní k druhému, jak jsem říkala, pomáhali si.
ale ti lidé, kteří přicházejí z Afriky, nemají takové morální standardy, jako jsme měli tady my v Evropě. Já mluvím v minulém čase, já vím, že tady u nás ještě ta situace je mezi námi taková normální, ale skutečně tyto nově příchozí prostě to mají nastavený jinak. Oni ani sobě si nepomohou, pokud někomu z nich se něco stane. Tam každý myslí pouze na sebe, aby utrhl co nejvíc. Myslí jenom na svoje potřeby, ne na potřeby druhých. A jak jsem říkala, ostatní jsou pro ně otroci. Ženy jsou jenom k tomu, aby je zneužili. A jestli je zabijou, oni vlastně ty ženy pro ně nemají ani žádnou cenu. Takže takhle se na nás dívají. Možná si řeknete mnozí, že je nemám ráda. Já prostě mám lecos ráda. Mám ráda lidi, mám vás skutečně ráda a je to moje lidské právo někoho mít ráda. Ale pakliže někdo škodí, je mým lidským právem i tyto věci odsuzovat a nemít je ráda. Takže tady bych chtěla poukázat na to, že my všichni máme toto lidské právo, pakliže někdo mluví o předsudečné nenávisti a tak dále, že by se jí, kdo nám bere tohle lidské právo, abychom mohli mít neradi. Teď jsem se teda rozčílila, ale skutečně, když se podíváte i třeba na moji facebookovou stránku, najdete tam video z Haiti a uvidíte, jakým způsobem se lidé, kteří nemají křesťanské boty, když už nemají tedy víru ze svém srdci, jak se chovají. Je to určitě velký zdvižený prst, aby si všichni uvědomili, že bez morálky a slušnosti my půjdeme do záhuby. Moniko, ty tam máš určitě... Já k tomu řeknu číslo, jenom za... Protože lidi mají rádi čísla, že jo? Protože ty, kteří... To jsou fakta. No. A aby... Když tam není číslo, tak se najdou tací, kteří budou samozřejmě dále polemizovat. Řeknu číslo. Co se týče té invaze, a to jsou... To číslo jenom za měsíc, za tento měsíc červenec, kdy podotýkám jenom, aby si ještě lidi uvědomili, že to bylo v době nouzového stavu, takže by nemělo existovat jediné číslo, tak přijelo 7000 lodiček. 7000, ne osob. Jako 7000 osob, ale na lodičkách, což je absolutně neskutečný, jo, takhle abych se opravila. 7000 bylo těch přistání v červenci. A opět tady k tomu řeknu, ta vláda má nějaký plán, protože tohle není normální. To by normální vláda nedopustila. A nikdo by určitě nemohl říct, že by nedokázal něco s tím udělat nějakým způsobem. A máme tady důkaz, že když se chce, tak to jde, protože ten minulý rok, když se chtělo, tak to šlo. Všichni říkali, že to nepůjde a šlo to. Šlo to bez krveprolití a šlo to díky někomu, kdo aplikoval zdravý rozum do života jako takového, do reality, takže opravdu to nebezpečí je tady obrovské, obrovské. Ono se to opravdu na nás prostě, ono to na nás padá, ono to dojíždí na nás nějakým způsobem, jako to nebude, to, jako dobře to nedopadne, tohleto, jestli se to neza nějakým způsobem opravdu hodně rychle teda... Nezjedná náprava, hmm. Přesně tak. 7000 přistání v červenci. Jenom v červenci. Hmm. No, takže pak se nedivme na to, co říká Heiko Maas, že prostě bude lifrovat ty nelegální migranty, které se budou snažit zlegalizovat a dát jim pasy, aby mohli díky Schengenu cestovat všude, že je budou lifrovat právě tedy k nám. No, je to samozřejmě, je to plán na NVO, který se
mně přijde, velice zrychluje. Mm-hmm. Tady o něco jde, oni chtějí něco rychle. Bojí se, že se toho nedožijí, že už jsou to starci nad hrobem, takže by si ještě rádi toho zmaru užili. No, ono se totiž jako čím dál tím víc ty lidi začínají zvedat trošku ty hlavy, i protože i ty, kteří tvrdili, že se jich to netýká, tak i ty přišly o peníze, protože ono opravdu jako to došlo tak do takového levelu, jakože dokavať teda se máte jakž takž dobře, tak spousta lidí se do toho nemíchali, ale teď se má špatně, opravdu hodně lidí. V Itálii jenom oficiální číslo 5 milionů Italů, kteří žijí hluboce pod hranicí bídy, to znamená, že si třeba některý dny ani nejedí, jo? Takže to opravdu je to velice, a to jsou oficiální čísla, samozřejmě tam ty jsou, ty realita je ještě horší, takže tady je vidět, že vychází plán, ten plán, aby byla Itálie vlastně, aby se stala, jak bych to řekla, no, teď mě to vypadlo v češtině, tak to se mi stává, aby se z Itálie stal prostě tábor pro migranty, takhle bych to chtěla říct. No. Takže země, která vlastně trpí největším náporem, jo. Zvláště po té, co třeba Řecko se začalo brání si svoje hranice, Maďarsko taky hrání si svoje hranice, tak oni to potřebují do té Evropy dostat a Itálie je tak pěkně, má takovou pěknou polohu ze všech stran, se dá na ní téměř přistát, že? Tak je přístupná na tom moři, ale je to neskutečný tím, že vlastně se to tam tak graduje díky tomu, že je vlastně ten přístup, že jo, tady a že si italská vláda nehlídá svoje pobřeží a nedělá to, co dělají Řekové. No tak kdyby chtěli, tak si ho hlídat šlo. Budou, kdyby chtěli, tak, ono to tak by šlo. To prostě šlo, protože to, jak jsem řekla předtím, když se chce, tak to jde, ale ono se tady nechce, že jo. Ano, ještě než vlastně vstoupila v platnost Lisabonská smlouva, tak byly problémy s Albánií a tam si to Itálie ohlídala, prostě nedovolila těm emigrantům z Albánie, aby přistávali v Itálii, takže tam to šlo. Ale zajímavé je to, že to vlastně byla právě u vlády taky vlastně ta demokratická strana, která dneska je sem lifruje, že jo? Jasně. No a ještě teda PD, když jí, když jí zmíníme. Partito Democratico, ano, PD. Tak ona utrpěla propad v minulých volbách a to, že se dostala díky pěti hvězdičkám paradoxně teda k vládě, tak může pokračovat ve zvěrstev, které zarazil Salvini ještě stále. Je to znát, že tam Salvini udělal některá opatření, i to, že se lidé mohou bránit a podobně, tak to přece jenom bylo velmi pozitivní v té situaci, kdy pokud někdo byl napaden a okraden a tak dále a chtěl se bránit, tak byl za to velmi těžce perzekvován. De facto byla celá rodina zničená, takže ta situace se díky Salvinimu zlepšila. Lidé si to uvědomují a podporují Salviniho a uvidíme, já si samozřejmě přeji, aby ty volby proběhly všechny v pořádku, aby na krajích měl Matteo Salvini ještě větší zastoupení. Vidíme právě ve vztahu k těm procesům, které probíhají, že je to velice nutné, protože soudci a vůbec prokuratura samozřejmě je ovlivnitelná a pakliže je to zabezpečeno, ta strana je tam na těch krajích u vlády, tak oni si netroufají tak bezostyšně vlastně jít proti politikům, kteří brání Itálii a chovají se národovecky. Ano.
To jsi řekla moc pěkně. Já ti děkuju. Je to pravda. No, vážení a milí posluchači, teď jsem trošku déle mluvila, až jsme dokonce zasáhli už teda do přestávky. Takže já jsem nechala vybrat tentokrát je pro přestávku melodie takové té staré, sladké Itálie. Doufám, že vám písničky spraví náladu a my se zhruba, Martine, ty to řekneš, ty víš přesně, v jakém čase se vrátíme? Asi za 10 minut. Dobře, takže za 10 minut budeme pokračovat a pak vám tedy řekneme i číslo, na které budete moci volat a zeptat se Moniky nebo ji pozdravit, protože Monika je tady s námi, sedí vedle mě a určitě se těší na vaše dotazy. Takže za 10 minut byla přestávka, schválně jsme ji udělali trochu kratší, protože Monika má mnoho příznivců, tak aby měli dost času, aby ji mohli zavolat a mohli se zeptat na to, co je zajímá. Pozdravit Moniku. Monika neustále pracuje celou dobu, věřte tomu, že i během přestávky tady pořád pro vás schání aktuality, takže Moniko, co si nového vyčetla? Já bych jenom řekl takovou praktickou věc, že právě došly desky, takže. Aha. ta kdyby, technika. kdyby to bylo na mě, jelikož mám lidi ráda, a nechce se mi je věčně popichovat těma neskutečnýma příhodama v Itálii, tak bych vám to ani neřekla, ale jakož je to realita, musíme o tom mluvit, aby jsme se toho zbavili, tak potom vám něco povím. Na jaké číslo mohou... Martina. Telefon je 731 908 213, a máte to na našich stránkách, ještě jednou je to 731 908 213, a případně to číslo najdete na stránkách www.svobodne-radio.cz, takže můžete volat. Můžete volat, můžete se ptát na všechno, co vás zajímá. Svobodně se můžete zeptat a my vám svobodně taky odpovíme. No tak už to chodí ve Svobodném rádiu. Děláme tady všechno svobodně o dobré vůli, abychom mohli být s vámi a vy s námi. Děkuji, Martine, za technickou podporu. Tak, takže Moniko, je léto, do Itálie přijíždějí turisté. Co na plážích? Mluvila jsem o tom, že tam je stále distanc, ale já jsem se dokonce doslechla, že snad teď má být nějaký požadavek o tom, že vlastně i partneři, když spolu cestovali, tak museli neustále udržovat ten odstup a de facto oni se nemohli třeba ani, nemohli si podat ruku nebo se políbit nebo... No, tak samozřejmě to bylo hned ze začátku, že jo, než nám to teda povolili postupně. Tam těch samozřejmě těch nařízení bylo víc, to se ten, kdo měl zahrádku, která nebyla u domu přímo, tak na ní taky nesměl ani jezdit. To se povolilo až teprve, když potom, že jo, bylo takový to období, kdy teda bylo potřeba teda obdělávat nebo něco, takže jeden z rodiny mohl na tu zahrádku, která nebyla u toho domu, jet. Nejdřív ano. Jeden a potom už samozřejmě jich mohlo být víc. Jako pro mě to byla záchrana taková, protože já jsem opravdu jako myslela, že už jako vychodím rýhu po bytě, protože jsem tam běhala vyloženě. 100 jarních kilometrů. Tak, máme telefon, takže konec legrace. Moment. Tak, Svobodné rádio, slyšíme se. Ano, slyšíme se, u telefonu je Leoš Budský. A dobrý den, pane Budský. Krásný den. Náš... Ahoj, Leošku. Přední vlastenec. Tak povídejte. No, zdravím vás tam všechny ve studiu, hlavně Moniku Pilony a Martine, tebe musím pochválit hned na začátku, ano. Protože jste za velice dobrou muziku ještě za dobré Itálie, což bylo moje přímo gusto, takže velká pochvala. A já jsem chtěl jenom pozdravit Moniku Pilony a všechny posluchače Svobodného rádia a vás tam ve studiu. A jinak já se už těším na Moniku Pilony 17. srpna, která bude vlastně v Brně. Moni, je to tak? Mám pravdu? Je to tak. Našla jsem si tento datum, kdy budu volná a kdy teda přijedu do Brna.
Dobře. Já jenom musím upřesnit, že písničky tady vybírala paní ředitelka Soňa Zikmundová, takže prosím. Ano, Martine. Tímto děkuji. Ale ber to jako kdyby se to stalo, takže děkujeme. A jinak, Leošku, musím vám říct, že Monika přijede úplně proslazená do Brna. Jo? Protože jistý Leošek tady pro mě nechal dobrý bombóny. Tak, bombóny byly děkuji, předány. Děkuji, velice děkuji. No, já, je to milé. Já totiž pro Moniku mám ještě něco jiného. A to jí dám, až se dám v Brně, ale o to nejde. Já jsem chtěl rovnou aj to posluchače Svobodného rádia, pokud to mají kousek jako do Brna, aby přišli se na Moniku, určitě na to setkání s Monikou, protože já vím jednu věc, že setkání s Monikou je prostě nezapomenutelný zážitek. Takže všichni, co je kolem Brna, tak opravdu přijďte a přesnější informace, kde se to bude konat, ještě sdělíme za pomocí Ivana Fencla a pochopitelně Moničky. Moni, mám pravdu? Máš pravdu a já ještě upřesním, že takový to, co pro mě chystáš, takže Leošek pro mě zavařoval, jenom abyste věděli. Takže... Děkuju předem. Tak já vám všem přeju hezký večer. Ano. Děkujeme. A jsem rád, že Moničky už je konečně po dlouhé době tady v České republice. Ano, je to skvělé. Po sedmi měsících. Po sedmi měsících absence. Ano, absence, opravdu absence, ano. Počuji Svobodného rádia, přeju taky hezký večer. A... Dobře. Výborně. Děkujeme za zavolání, Leošku. Děkujeme. Mějte se, těšíme se na další váš telefonát. Dobře. Tak jak vidíte, vážení posluchači, nálada je tady prostě skvělá, protože opravdu nás to těší, že tady můžeme takhle všichni ve studiu si povídat a užít se. Je to takové normální, to o tom jsem už mluvila, prostě si připadáme úplně normálně. A přeji všem lidem, aby měli tento pocit, aby ho zažili té normálnosti, jsme v normální době a prostě my si nenecháme už nic líbit. A proto mluvíme taky o receptech a o zavařování. No to určitě. A o těchto normálních milých věcech, který provází běžný život a... Které vlastně způsobují, že si udržujeme mentální zdraví. Tak a přišla ještě SMS-ka. Ano. Zdravím do studia a zvlášť vzácnou návštěvu paní Moniku. Je mi do pláče, co se děje s Itálií a celou Evropou. Jitka, a já nebudu říkat odkud, no ono by to tak zaslo, Jitka z východních Čech. Takže děkujeme. Ano. Co více říci, díky. Ale máme další telefonát, takže já ho vezmu. Ano. Krásný den, Svobodné rádio, slyšíme se. Krásný den, taky vám přeju. Jirenka. Jirenka a nevím, jestli si mě pamatuje. To víte, že ano. Vy už se nemusíte ani představovat, paní Jirenko. Ano. Je to pravda? Jo, ano. Je to tak? Paní Pilony, jo. A jinak já bych chtěla jenom taky, musím se přidat k tomu. Držím pěstí proti té vaši tam, co mají mafii a proti těm muslim, co jsou muslimy, jo, rozumíte mi? Ano. Aby to opravdu vyhrál, protože váš Salvini, píšu stále, by měl dostat ocenění cenu míru, no, tento člověk. A ti mafiáni by měli sedět 50 let i více, neziskovka, sluníčkáři. Já jsem opravdu vypisovala, fakticky jednají ta mafie s vaším národem a s vašima dětma, jako kdyby je házeli jako sežladák pokrm, ten národ. Měl by povstat a neměli by si to dovolit. Vládne tam opravdu mafie. Dobře. Je to tak? Ano. Je to tak, děkuji, máte pravdu. Děkuji velice za... Nepouštějte, opravdu nepouštějte ty muslimy, fakticky, když to je normálně, toto není národ, to není jejich stát a táhnou pryč, mělo by se to obrátit, lidi by měli povstat, a i u nás by měli povstat a všecko by to mělo jít zpátky do Afriky. Ano. I islámové. Dobře. To všechno dělá Brusel a Němci a Merkelová, Lejnová, to Lejno a tam ty další Sorosovci. Jasně. Máte pravdu, Jirenko, jako vždycky. Děkujeme za zavolání a je to, vy totiž mluvíte skutečně tak, že
Já mám vždycky pocit ze srdce, ano. A máte pravdu. Srdečně. Ale ono to není o tom. Je to pravda, jasně. Protože to musí, člověk musí vidět pravdu, to není možné. Já zase se divím, že jak to, že ty lidi to neprokouknou, nebo teďkom tady toto slibování, Babiš tady a ten Hamáček, ty důchody, to je taky podraz, oni je taky nás trčou tak, jak to dopadne, jak v Itálii. Ano. Dobře. Dobře, dobře, děkujeme. Mějte se fajn, naschle. Děkuji. Děkuji, určitě. Orbán vyhraje, Okamura ať vyhraje, to je to hlavně. Dobře, tak mějte se hezky. Děkuji. Tak. Dneska je to trošku takové divočejší, ale no, tak já si myslím, tak že... Je to prázdninové. To jsou jako, když se mluví o pravdě, která je vlastně ušlapována, tak člověk se musí ozvat, že jo? Více razantně a má pravdu, protože právě jsme o tom mluvili předtím, proč teda ta italská vláda vlastně prodloužila ten nouzový stav, protože oni se opravdu bojí, oni vidí, že lidi už mají opravdu všeho dost, ano, a už tam jsou opravdu různý náznaky toho, že ty lidi opravdu by možná už tentokrát mohli povstat. Takže absolutně souhlasím. Já bych ještě řekl případným našim cenzorům, že to není o žádné nenávisti, to je o tom, že když někam přijdete, tak se musíte chovat. A když prostě k vám přijde návštěva, která se neumí chovat, tak ji vyhodíte. A toto je to samé, jo? Takže asi takové. Ano, Martine, máš pravdu a souhlasím s tebou. A de facto je to o tom, o čem jsem mluvila. Lidé, kteří sem přijdou, a zřejmě na dovolenou, dobře placenou. Turisti, kteří jsou dotovaní, teď jste všichni jste mohli vidět ten příklad těch Tunisanů s pudlem, že ano, jo? Převlečený za turisty. Oni si už vymyslí úplně všechno. Takže aby se přizpůsobili a aby respektovali stát, do kterého přijeli, a ne, že se budou chovat, jako kdyby jim Itálie patřila. Tak asi k tomu jenom tolik. A vážení posluchači, máte možnost, můžete se zeptat Moniky Piloni na všechno, co se děje třeba ve vztahu k turistice, pokliže třeba tam chcete jet, tak jestli vás něco zajímá, můžete zavolat, můžete se zeptat prostě na cokoliv. Já bych tady třeba teď chtěla říct jenom, co mi chybí tento rok kvůli této divné situaci, když to tak řeknu, že jo. Mně chybí ten celostátní sraz ligy, ta Pontida. Ano. Mně to tak opravdu, my členové a příznivci ligy, pro nás to je posvátný den přímo. Jistě jste mnozí viděli ze záznamů, jak to probíhá, je to všude možně, i na YouTube se na to můžete podívat. To je tam cítíte tu energii, tam všichni vlastně známí poslanci, senátoři přijdou se svou řečí, poděkují vlastně lidem, kteří jim dali slovo, aby je zastupovali, a ta nálada tam je naprosto neskutečná, nepopsatelná. Pro nás to jsou Vánoce, opravdu já cítím, že mi to chybí, strašně mi to chybí, protože právě tam je to nejenom jakoby o politice, tam je to právě o té lidskosti, protože dneska přes ty sociální sítě, přes internet máte známé a kamarády, kteří se nachází velice daleko. A proto pro nás ten zážitek je umocněn právě tím víc, že my se tam sejdeme právě s přáteli, kteří to myslí stejně jako my, kteří přijíždějí, třeba jedou 2 dny autobusem ze Sicílie, jedou z Apulie, z Kalábrie, z daleka, úplně z druhého konce Itálie, přijíždí, přiletí nebo přijedou lodí i ze Sardinie, a tam se
obejmeme, tam se sejdeme a je nám dobře. Je tam taková koncentrovaná důvěra vůči společné věci, vůči Matteo Salvinimu. Je to takové skutečně všeobjímající a když o tom mluvíš, mě naskočila husí kůže. Mě taky, my totiž, proto tu písničku, která vlastně je takovou znělkou, tak i my ji používáme na začátku ano. tohoto pořadu. Tak, ještě bych chtěl tady říct, samozřejmě ono je tady jedna věc, že Italové jsou družní. Ač teda může někdo zase vytáhnout nějaké negace, tak jako Italům se skutečně naopřít, že jsou to družní lidé, takže tam asi není taková odtažitost, jako například tady u nás, u Čechů, že všichni jsou tak jako koukají, no, jako co bude, jo. takže takhle. Jinak tady přišel SMS-ka, zdravím do rádia, Monika je Pilony, je úžasný člověk se srdcem na dlani, jsem moc ráda, že jsem se jí mohla poznat osobně. Děkuji za její informace z Itálie, doufám, že se brzy uvidíme. Martina Linerová, Česká Lípa, takže jestli ti to něco říká, ano, samozřejmě, radí. Samozřejmě mi to říká, ještě by mi neříkalo, jedna z největších vlastenek vůbec. Tímto teda zdravím i z rádia a děkuji za pozdrav. A za pěkná slova. Takže. A za pěkná slova pěkný. Samozřejmě. Každopádně z mé strany já si taky velice vážím. Ano, to je hezké opětování. To je fajn. Takže ještě k té Pontidě, Moniko, tam je i taková, řekla bych, radost. Ano. Velká radost, pozitivní energie. A fakt ta radost je úplně zmotněná. A já osobně musím dodat, že taková ta, na mě tam vždycky padne taková ta důvěra v budoucnost. Proč? Protože samozřejmě mladická sekce Legy je velmi rozšířená, takže samozřejmě je tam pódium, je tam stán velký v tom areálu, takže tam má právě slovo i ta mladická sekce, která tam pořádá vlastní pořád. A když vidíte vlastně ty mladí lidi, kluky a holky, 16-letý, 18-letý, 20-letý a tak dále, tak a vidíte prostě, že pochopili v tom svém věku, už pochopili správnou cestu, a právě tu soudržnost a víru v to budování takového zdravého nebo zdravé budoucnosti, protože samozřejmě i oni tam hlásají vlastně učení nebo jak bych to ještě dál řekla, berou se tam prostě za tradiční rodinu, za školy, za učení, za vzájemné pomáhání si a je to opravdu velice, musím říct kolikrát, až dojemné a tam v tu chvíli opravdu věříte, že se tento zvrácený svět dá ještě zachránit. Mm-hmm. Ono totiž i ti mladí lidé, kteří třeba pracují v neziskovkách a tak dále. Já myslím, že někde ve svém srdci hluboko touží po dobré rodině, po rodinných, kvalitních rodinných vztazích, které v mnoha případech jsou narušené. Ale Moniko, my jsme tady měli, je to několik dnů zpátky, také velice mladého chlapce, ještě před maturitou, 18-letého Matěje Gregora. A to bylo radost ho poslouchat. Opravdu ten kluk mluvil tak dobře, tak byl ve obraze, měl všeobecné znalosti a měl také výbornou maminku, která ho vedla vlastně k tomu přesvědčení, k tomu odhodlání a jak by řekla té síle, že založili uskupení, Martine. Odchod z EU. Odchod já bych z EU. Chtěl ještě samozřejmě říct, že Matěj Gregor navíc, já řeknu, že podporovatelem SPD, proč ne, proč si to tady nemůžeme říct a je to takový člověk, který samozřejmě nejenom vidí ty neduhy, o kterých tady mluvíme, ale samozřejmě není to člověk, který by někam ujížděl do nějakých rádoby vlasteneckých stran, do nějakého extrému, že všichni se budeme
vlastně jenom vydělávat a budeme budovat ten kapitalismus a trošku potlačíme jenom tu Evropskou unii. A to je právě na tom Matějovi prostě vzácné a cenné. Že prostě a i ten věk, že jo, ten věk, ano. Kdy už vlastně takhle vyzrálý názor má 18-letý kluk, který má, to bylo velmi zajímavé, když mluvím o tom, jaké má zkušenosti právě s Pirátskou stranou, kdy došlo k nějakým událostem, které on, jemu se nelíbily a snažil se teda skontaktovat s Bartošem z Pirátské strany a ten to zlehčil, dokonce ho i jaksi osočil z toho, že není studentem. Jo, takže oni jsou hodně mladí a potřebují se určitě takzvaně otrkat. Je pravda, že právě ti mladí pod Salviniem mají tu výhodu, že vlastně to mají tak jako všechno zaštítěné, že mají oporu v Salviniem, když to tady to uskupení je, to je spolek, tak vlastně oni se budou to mít těžký, protože se budou muset sami prát, jo, možná do toho života, že je potřeba si drcnout a naučit se, orientovat se vlastně v těch situacích, ale určitě, jak jsi mluvila o tom, mnohem jednodušší je to, když jsou ve spojení právě teda s někým, kdo už má nějaké zkušenosti. Ano, protože ona ta mladická sekce jako taková funguje jakoby zodpovědně a naučí se lidé. Já bych to teda řekla si potom. Dobře, dáme telefon, aby jsme nechali volajícího čekat. Tak, hezký podvečer, slyšíme se Svobodné rádio. Tak. Slyšíme se, u telefonu ještě jednou. Tak jsem to trefil. Dobrý, tak povídejte. Já jsem velice rád, že jste se zmínili o tom Matějovi Gregorovi. A já jsem se chtěl zeptat, Moniky, jestli jede do těch Příčovi toho 15. Jo, pojedu tam. Moni, prosím tě, já ti když tak o vysílání zavolám, protože já se potřebuji s tebou na něco mluvit. Tohle to určitě se vyřeší. Já každopádně budu mluvit o zodpovědnosti, o politickém procesu a o tom, jak je důležité si být koherentní vůbec jako všeobecně. A to, že pravý vlastenec je pravý vlastenec a ten pravý vlastenec přesně ví, jak se zachovat v jakýkoliv situaci. Mm-hmm. Dobře, tak jo, tak jestli něco nemáte jiného, tak děkujeme. Takže se pak domluvíte, Leošku. Dobře. Ano. Dobře, takže děkujeme za zavolání, ano. Moniko, navážeš na nit? No, já nevím, jak bych na to asi navázala, já si myslím, že by bylo možná lepší to. Já bych řekl jenom jednu věc, že samozřejmě jako ty názory, které různě sem zazní, že si myslím skutečně, že ti lidé, kteří vlastně tam budou vystupovat a kteří tu uchvácovi strikovali, že to není zrovna šťastné a že když už teda by tato strana měla vystoupit, tak když by tam měl vystoupit Václav Klaus mladší, tak by bylo adekvátní, aby vystoupil i Tomio Okamura a pak by samozřejmě ta debata měla nějaký smysl a člověk by se i něco nového mohl dozvědět, takové se obávám, že to bude značně jednostranné. Mm-hmm. Tak já bych asi teda řekla to, co jsem chtěla říct předtím, než jsme přijali telefon. Já jsem chtěla říct, že aktivitu, jak by se mohla představit tato aktivita té mladické sekce ligy, to není jakoby, že my jsme se s nimi scházeli, s těmi mladými lidmi a oni by si tamhle někde sedli, že jo, a poslouchali by nějakého politika anebo někoho, který jim něco vypráví. O tom to není. Skupinky mladých chodí a čistí parky, pomáhají starším občanům, dělají si různé akce, kdy třeba udělají jakoby i pro děti nějakou aktivitu, speciálně teda o prázdninách nebo o sobotách a nedělích,
kde třeba se mluví o nějakých zajímavých věcech, který každopádně toho člověka naučí už i v dětských letech se zamyslet na nějakou zodpovědností. Takže určitě se nechávají dělat různé, já nevím, díla třeba hrnčířství a takovýhle, kdy ten dotyčnej vlastně pozná už touhletou manuální tvořivou prací no. že je to na něm ten výsledek toho co dělá. No. Ale každopádně, co se týče vůbec toho, jak dbají o své okolí, o prostředí, teda, aby bylo čisté a třeba sbírají se taky pomoc pro italské lidi, kteří nemají peníze a tak se dělají různé sbírky. Akce, sbírky. Při supermarketech se dávají takové koše, kde lidi můžou nechat trvanlivé potraviny a oni je potom roznáší podle seznamu zase, který se připraví, že jo, který dostanou z Národního výboru, kde teda jsou lidi v situacích, v těžkých situacích. Takže není to absolutně jenom o tom si tamhle poslouchat nějaký řeči, ale jde o terénní práci a samozřejmě jsou tam i různé výlety, kde jsou oni mezi sebou a můžou si sdělovat některé ze svých zkušeností. Je to o kontaktu a samozřejmě sem tam k tomu patří i nějaký seminář s nějakou zajímavou osobností. Je to práce na dlouho, postupná práce, je to i zábava, protože ten, kdo to chodí, tak ten tam chodí opravdu rád a ne, že musí, nikoho nenutí, ale oni už to mají potom tak nastavený, že prostě jsou rádi a už by zase chtěli něco a můžeme někde pomáhat, je slyším často říkat, anebo co bychom mohli zorganizovat. Jo, oni žijí prostě opravdu produktivním mládím, takhle bych to mohla říct. Nelelkují. Takováhle situace tady panovala třeba například u těch povodní v 97. roce, kdy vlastně spousta mladých lidí pomáhalo a dělali to proto, protože to bylo potřeba. Dobře, bohužel, Martine, ale tady to je ve vztahu ke straně. Ale bohužel ono to s tím souvisí, že dneska je ten individualismus a plus, když je to sluníčkaření, tak je problém, že jo, takže takhle. Já jsem jenom chtěla říct, že je velice důležité, aby ti lidé se poznali, že vlastně vzniká komunita, kde ti lidé prožívají spolu životní různá období a vlastně je to velmi spojuje, to asi tak, jako když chodíte do třídy, tak vlastně pak ti žáci vás provázejí celý život, takže tohle je vlastně nějaká nadstavba, kdy ti lidé mohou prostě takhle spolu existovat a navzájem se obohacovat a zvláště u těch mladých je potřeba, že aby vytvořili vlastně tady ty vztahy mezi sebou a neseděli jenom u počítače nebo na telefonu, což já považuji, že skutečně to není zdravý životní styl sedět s telefonem a vlastně vytvářet si pro sebe jakousi virtuální realitu, která nemá potom s životem běžným, reálným životem vůbec nic společného, protože ti mladí, my vlastně nevíme ještě, jak nakonec dopadnou, ale budou odtrženi od toho reálného života a zvláště třeba u mladých, třeba u malých dětí nedokáží rozlišit mezi realitou a virtuální realitou, takže se také stalo, že šel tatínek s chlapcem po mostě a on jak hrál ty hry, kde teda hrdina skočí z mostu, no tak si hrál na toho hrdinu, skočil z mostu a nepřežil to. Jo. Což jako to je takovej příklad toho, jak vlastně ti mladí lidé potom nejsou schopni vnímat reálný život. A já bych ještě teda
Máme telefon nebo? Na mikrofone. Jo, já bych teda ještě k tomuhle řekla jednu věc. Já jsem, ta naše liga, Salviniho liga, my se scházíme často, nebo pokud dokovat nám to teda bylo dovoleno, tak jsme se scházeli často, ale jakým způsobem? My si nepronajímáme jakoby sály, a ta, jako někdy samozřejmě jsou nějaký semináře, to záleží, jaký typ semináře to je, že jo, v sálu, ale většinou se scházíme právě na těch lidových slavnostech, bych řekla, takže tam máte obrovský stán s lavicema, se stolama vevnitř a je tam polní kuchyně, kde se teda dělají různá jídla a kde právě většinou tyhle ty mladí z těch mladických sekcích pomáhají, že jo. Je tam pár dospělých a potom tam jsou většinou tyto studenti, kteří tam pomáhají a kteří třeba po několik dní, většinou to není jenom na jeden den, tam vykonávají práci a to je opravdu takovej styk s tou realitou. Potom samozřejmě na těchto slavnostech potom se stane, že teda tam přijde nějaký politik z ligy, který něco řekne samozřejmě k dané situaci toho, té chvíli a je tam potom vidět na nich, na těch mladých i taková radost, protože jako oni ty politici, to není jakoby automatický, že tam přijdou, něco řeknou a tak se zviditelnej, ne. Oni opravdu chodí do té kuchyně a všem těm mladým jakoby děkují a berou si je na pódium a dělají si společnou fotku a pochválí je a jo, je vidět, že prostě si toho váží a oni si nesou chuť pro, hned jako co nejdřív znova jít makat do té kuchyně v tom vedru a mají z toho prostě vyloženě radost a to jsou opravdu hodnotní lidé, z nich budou určitě velice hodnotní lidé, kteří budou žít v tom reálném světě a nebudou se si tamhle bojovat s rozhodnutím teda mezi realitou a virtuálním světem. Mm-hmm. Máš pravdu a velkou pravdu. Moniko, tady prochází docela dost, řekla bych, inteligence skrze naše rádio. A co je velice zajímavé, čeho jsem si já všimla a na čem jsme se i shodli s těmi našimi hosty, že oni vzpomínají na to, byť udělali vysoké školy a samozřejmě prošli si etapou vzdělávání, oni vzpomínají na to, že chodili na brigády, že třeba začínali někde ve fabrice, že si třeba nešli dál, že si drcli tu skutečnost a vzpomínají na to, že vlastně to bylo pro ně v životě velice přínosné, to, že poznali skutečnou práci, že pracovali reálně, pracovali a to ten, kdo to nezažil, kdo jde vlastně z té školy hned do politiky, tak je úplně mimo. Mnohdy se ani neprojde komunální politikou. No. Jde a rovnou se dostane do parlamentu, jako se to stalo třeba slečně Hýťové, která se ve svých velmi raných letech dostala do parlamentu a jak ti lidé potom vlastně reagují dál, že nepoznali skutečné životní hodnoty a to je práce, která poličťuje lidi a teď budu mluvit jako Lenin nebo jako Marx, ale je to tak, je to skutečně tak. Jestli můžu, když už teda se o tom takhle bavíme, mě jenom překvapilo při těch různých rozhovorech, co ona poskytla, no tak když vememe, že žádný vlastně de facto nic neřekla, to bylo ve stylu, všichni mě ubližovali, já jsem pracovala, já jsem byla hodná, všichni na mě byli zlí, tak ona de facto vlastně se ani nevyjadřila se k aktuálním problémům islamizace, ona vlastně si dělala nějaký to své školství, to, co jí bavilo a to všechno v ostatní okolo jí jaksi nezajímá, prostě řekne, no tak jako je to sice hrozný, ale neřekne co by dělala a tak dále, ale chtěla už ve svých, já nevím, 24 letech nebo 25 letech už navrhovat, co by vlastně ta strana měla dělat a podobně. Já nevím teda, jestli ten člověk má takové zkušenosti, ale asi těžko, že jo. Takže já si myslím, že kdyby takhle
přišel do té strany každý mladý a řekl, no já to tady budu řídit, tak ta strana se za chvilku potopí jako Titanic. To prostě nejde. No tak vidíš potom, jak ti lidé prostě nedrží tu lajnu, jak jim jde více o vlastní prospěch, vždyť kalkulují, protože prostě jim to tak, ta kariéra nevychází v té straně podle jejich představ, protože třeba požaduje, aby taky pracovali a ona taková ta stranická disciplína musí být a je to vlastně o morálce, kterou by lidé měli. Já jsem byla velmi překvapena, když se doktor Ivan David vyjádřil na sociální síti právě k té loajalitě, která buď to je nebo není, jak to mnoho lidí vůbec nepochopilo a prostě mluví nějak o tom, že každý má svobodnou volbu, no samozřejmě má svobodnou volbu a musí také ale se rozhodnout, protože podepisuje určitý kodex, on se vlastně zaváže k tomu, že bude držet vlastně tu jak bych to řekla, ten program, že ho bude pořád podporovat, tak vlastně jako co tady ti lidé, ty selžou, ale je to prostě o morálce, kterou mnozí snad ani nemají a neznají a neznají její hodnoty. Já bych samozřejmě tak, pochopil, že může se nastat, že prostě i třeba v té politické straně nebo v tom parlamentu nemusím si s nikým rozumět, ale musím mít prostě nějakou prostě uvědomění, že já jsem tady za lidi, že lidi mě zvolili za tu politickou stranu a já jsem tady proto, abych pomohl prosadit určité dobré věci. Uh-huh. A ne, že si budu skákat ze strany do strany, jak říkal Šimek s Bubílkovou. Takže asi tak je to problém, který se samozřejmě asi týká všech stran. Moniko, jak je to u vás v Léze? No tak já bych řekla, že základem je právě ten prvotní krok, je ten zápis jako podporovatel, tento supporter, čekatel, sympatizant se musí nějakým způsobem aktivovat. Takže chodit na ty petiční stánky, děláme různé akce, jak už jsem říkala, to není jenom, že jo, samozřejmě pro mladickou sekci, ale i pro ostatní. Takže aktivita, opravdu ukázat, že to myslí vážně a potom samozřejmě má teda možnost postoupit a stát se teda aktivním členem. U nás se těm členům říká militante. Takže to slovo je takový, jakože opravdu nesedíte doma na zadku a opravdu, jakmile se teda vyhlásí některé ty akce a tak dále, tak vy jdete a vy se aktivujete. Hodně se dívá taky na osobní chování i samozřejmě lidi si musí uvědomit, že když už teda to podepíšou a jsou reprezentanty některé strany, tak se taky podle toho musí chovat a to je základ, ano. Dejme tomu, protože když už teda se podepíšete někde k nějaké straně, tak vy svým chováním tu stranu také reprezentujete, že jo? Takže když se někdo nechová dobře, tak poškuzuje vlastně tím chováním tu stranu, protože je okamžitě, anebo hnutí, je okamžitě spousta supů okolo, který čekají na nějakou chybu, aby okamžitě přes to chování napadli samozřejmě potom předsedu strany a stranu jako takovou. Vidíte ty lidi, jaký tam jsou, co dělají tady, jo. Takže samozřejmě potom další věc je důležitý je růst a to znamená také semináře, školy a vůbec program vlastně akademie a tak dále, když ty lidi vidí, že se budou chtít nějakým způsobem angažovat dál, to znamená i třeba v té komunální politice, anebo kandidovat do komunální politiky, protože to chce všechno čas a chce to taky uvědomilost. Není to jako automatický. Můžu se zeptat, protože v případě té poslankyně, ona skutečně pracovala a tak dále, tam byly všechny ty kroky.
kolik je u vás v léze takových přeběhlíků, kteří prostě dostávají nějaké drobné pozice a řekli, a já teďka chci, aby to bylo podle mě, a když to nebude, tak já odcházím. Kolik takových lidí je zhruba? No, je to nějaké velké procento, nebo to nějak držíte? Ne, absolutně žádný velký procenta tam nejsou. Jsou to věci, které se řeší, jak se říká, doma. Za lidi nemůžete samozřejmě ručit, ale je tady závazné to, že jestliže teda ten člověk jako takový pracuje a nepřijde tak jako k nějaký funkci jen tak, tak většinou už máte jistotu, že ten člověk je takový, že je pravý. Mm-hmm. Protože v lize třeba dřív než za 5 let nemůžete absolutně si říct, že budete jako mít nějakou funkci, nebo že budete kandidovat třeba do oblasti na regionální volby a na jakýkoliv další vyšší funkce, anebo že byste dostali možnost. Nejdřív prostě musíte růst a učit se a odvést práci. Hlavně odvést práci, protože se může taky stát, že takovej aktivní člen, který nikdy se nikde neangažuje a nikdy nic nedělá, takže se může stát zase suportérem, protože tam není jakoby vlastně důvod, proč by měl být aktivním členem, když aktivním členem není. A jakmile teda se jednou přeruší vlastně ten žebříček toho aktivního člena, tak zase trvá dalších 5 let, kdyby jako se nějakým způsobem šel aktivovat, než teda dosáhne některé funkce jako takové. Takže a to se počítá samozřejmě potom od toho, kdy dostanete to aktivní členství. No, ta hierarchie a ta základna té legy je opravdu velmi pevná, takže tím svým vlastně tou důsledností, ano, s tou důsledností se stává prakticky stranou, která opravdu funguje. A jsou tam dodržovány veškerý vlastně ty postupy, že jo, od vlastně místní městské buňky až po oblastní buňku, okres, že jo, a potom máte kraj a pak máte vlastně národní, že jo, federální vlastně sféru. Takže to jsou kroky, které ty lidi k tomu spějí opravdu velkou činností, aktivitou a prací. A je opravdu velice vzácné, že by potom nějakým způsobem docházelo k nějakým problémům. To by ten člověk opravdu musel udělat něco opravdu, nevím, nějaký, mít nějaký důvody, nebo být opravdu nějak převrácený, že by teda něco jako neklapalo tak, jak by mělo. Musím říct, že tam je důsledné taky to, že si člověk nemůže dovolit, jakoby, že si stoupne tam na pódium a začne něco říkat, aniž by mu to bylo dovoleno. Jo? Takže veškerá aktivita se hlásí. Co všechno dělám já, to já samozřejmě taky hlásím, kde jsem a kam půjdu, protože aby se nestalo, že potom ty zlí jazykové nebo nějaký ty lidi, který třeba závidí, aby začal donášet někam na nějaký ředitelství a ten dotyčný by nevěděl, co má vlastně odpovědět. Jo? Takže tím se vlastně předchází k reakcím, který by byly... Má závadu nějaký. Prostě. No, závadné, ano. Takže já to taky říkám, protože už se mě jako lidi na to ptali. Já samozřejmě teď, jak byla ta akce, skvělá akce, včera před tou ambasádou, tak dokonce už 3. srpna Matteo Salvini přesně byl informován o akci Tomia Okamury a Jaroslava Foldiny. A co se týče předání dopisu přes ambasádu předsedkyni Senátu, byl informován a byl velice rád, opravdu vyloženě expresivně děkoval za tuto podporu. A takže ta akce byla samozřejmě nahlášena dopředu a velice, velice jako
dobře přijatá. Při té příležitosti se dozvěděl i o té mé petici, takže i tam samozřejmě velice děkoval a byl rád a ocenil teda Čechoslováky, řeknou to takhle, protože všichni tady v Čechách, v Moravě, na Moravě, v Slezsku a na Slovensku podepisují, těch podpisuje opravdu hodně. Já bych jenom doplnil, takže, že se jedná o akci na podporu Mata Salviny, aby to každý prostě věděl, že prostě jo. No, vyjádří se tím jeho blízkost jemu na podporu vlastně a proti vlastně tomu, že by měl být vůbec souzený, s tím, že vlastně by měl být opravdu, spíše by měl být oceněný. Takže toto všechno se dopředu ví, všechny akce, ví se, že kam, když já jedu, kdy jsou nějaký srazy s kým, tak to je všechno. Nahlášený, samozřejmě, já to řeknu dopředu, že ostalo se už, že některý lidi někde, jo, tím, že já jsem vždycky dodržovala pravidla, které byly daný, tak samozřejmě ta důvěra je tam velká, takže já mám opravdu velkou, jsem hrdá na to, že mám opravdu velkou důvěru a že mám, neřeknu vyloženě volnou ruku, ale skoro bych řekla, protože oni vědí, že neudělám nic, co by nebylo v souladu vlastně s našima podmínkama. Jasně, to o důvěře vůči tobě. Ta důvěra, tu jsi si zasloužila, tu jsi si vybojovala svým přístupem. A já jsem ráda, že mluvíš právě o tom, jak ten organismus, jaký je živý, jak funguje. Že to není o tom, že někdo tam přijde a teď si myslí, jak je úžasné, že hned bude zvolený a je to takový to OF, očekávám funkci a pak, když ji nedostanu, tak jsem zhrzený a jdu pomlouvat. To bohužel funguje u nás. Já bych ještě dodala, že dokonce i ten materiál propagační, trička a většinou teda ty předměty, takže si je samozřejmě platíme, nečekáme, že nám budou dávány nějaký dary a tak dále a tím pádem vlastně, že si koupíme za tyto propagační materiály a suvenýry, tak tím samozřejmě přispíváme na to, aby jsme mohli tiskat letáky třeba, takové věci. I na provoz. I to, co se vydělá v těch polních kuchyních, jde na provoz akcích. Takhle jsme se autofinancujeme přímo v terénu. Mm-hmm. Ještě bych chtěl říct jenom jednu věc, že když někdo vystoupí z nějaké mainstreamové strany, tak všichni víceméně to nějak moc nešíří a všichni tak jako drží spolu. Ale jakmile je to alternativní strana, tak je hned kolem toho randál. Ale už máme, už se nám blíží konec, takže prosím. Pomalinku se nám blíží konec pořadu, vážení a milí posluchači. Já ještě dám slovo Monice. Mě mrzí, že se neuvidíme toho 15. srpna v Příčovech, protože Svobodné rádio se rozhodlo, že tam nepojede. Máme vážné důvody, proč tam nejedeme. A Moniku úplně chápu, říkala jsem z lidských důvodů, takže my si to vynahradíme jindy, Moniko, veď? Samozřejmě, že si to vynahradíme. Máš nějaké poselství pro posluchače? Něco na závěr? Máme poslední minutu. No, poselství je furt stejný, používejte všichni zdravý rozum a čtěte programy. Ano. A potom posuďte. Ano, to je velice důležité, přečíst si, o co vlastně kráčí a neřídit se jenom svými momentálními pocity. Takže vážení milí posluchači, my končíme dnešní pořad s Monikou Piloni. Byli jsme rádi, že jsme tady mohli být všichni dohromady a i s vámi. Moc nás těšilo, že jste si poslechli Moniku, že jste zavolali a doufám, že co nejdřív my se domluvíme, jak vlastně bude další plán. Dozvíte se to v našem kalendáři, kdy Moniku uslyšíte. Mějte se fajn a brzy naslyšenou. Naslyšenou.